Nazdar. Dneska to bude takový krátký pokus. Jeden, kde se pokusím překonat jednoho hráče a vím, že se mi to nepovede, protože skončil někde tam, kam já jsem se nejdál dostal zatím. A to se mi rozhodně nepovede, teďka já jsem měl dlouhou pauzu, takže já jdu rychle na to. No a už si nic nepamatuju. Podle toho to taky bude vypadat. Takže nedělat blbosti, to by úplně stačilo, ale vím, jak to dopadne. Tak. Našel jsem si dokonce k tomu i nějaký návod. Už nevím, jestli jsem to říkal, ale zjistil jsem, co je ta... A mě to nemačka. A, jo, ono se mačká kontrole. No, já už ani nevím, čím se střílí. Tak jak to asi může dopadnout? A zjistil jsem, že ta... Hruška, nebo co to bylo, není hruška, ale už jsem si říkal. A že je to kapka vody a pak mě nezraňují plameny, takže to schválně vyzkouším někdy. Jestli se vůbec dostanu k nějakému plameni. Tady ještě nevím, jestli je výhodnější radši běžet dopředu nebo sbírat diamanty. Zase když je sbírám, mám za to životy, možná. Pokud někde trapně neumřu. Ne, možná se to ani nevyplatí, nevím. No. No ale, i když ho nepřekonám, tak aspoň si tam zapíšu rekord. A potupa, že ho tam ještě nemám. No. To vypadá zatím v klidu. Ono to taky v klidu je. Hele, nehoda. Já už vidím, že to nedopadne dobře dneska. To dopadne úplně nejhůř, jak to mohlo. No, dneska jsem musel totiž nastavit všechno vysílání znovu a kameru nastavit a všechno přidělá, protože jsem to měl tady rozházený, rozštelovaný. Vůbec nejsem zvyklý. Dá se mi, že to mám nějak... Jako taky jsem si vyčistil monitor, tak kvůli tomu mi to určitě nepůjde. Jsem zvyklý, že jsem nic neviděl. Já to asi nebudu vybourávat tamhle ty nesmrtelné kostičky a... První nejtěžší úsek. Jsem skákal, myslím, takhle ze stoje. No, tak když to říkám, v životě jsem tady neumřel, když jsem to streamoval. Teďka poprvé, no, tak to má smysl, teď se tady o něco pokoušet, no nemá. No, ale jak říkám, nemám tam žádný rekord zapsaný, takže cokoliv nahraju, to se mi tam zapíše. Jak to, že mi to nic nedalo? Tady nikdo nepředpokládal, že tady někdo umře. No, tady se právě umírá normálně. No, už mi to dělá na schvály. Ale on spadnul. Zmizla kostička za obrazem pod nohama. Má za to. Tak, čtvrtý level. A je, no, tak tady bez střelby, že jo? A ještě takhle, když nejsem rozehraný vůbec, úplně mimo. Až se do toho zase dostanu do toho hraní. Už jsem chtěl začít dřív, ale pořád vždycky jsem byl buď unavený, nebo se mi do toho nechtělo. Dneska jsem si taky říkal, že ještě se na to vykašlu, ale... To nemůžu tuhle hru přece nechat bez rekordu. A nahrávat si ho jen tak tajně někde, to se mi taky nechtělo, když už jsem to rozehrál. Myslím jako na streamu, že jsem to rozehrál, už jsem to hrál asi třikrát, nebo dvakrát. Dvakrát nebo třikrát. Tak ne, že by to mělo na něco vliv, ale to... Proč ne? Proč nenahrát 150 000 videí, kde bude úplně to samý? Já bych byl rád, kdyby někdo taky jiný nahrál 150 000 videí z nějakých retroher, kde bude furt to samý. Abych měl na co koukat. Prostě na tom internetu nic není, tam nikdo nenahrává tyhle věci. Tak co mi zbývá? Musím si to hrát sám a pak se na to sám musím dívat. To je hrozný. Tady něco bude? No. Možná mi to nejde, nebo připadá mi to divný, že já to hraju na celou obrazovku. Ale minule jsem to taky hrál na celou, skoro celou obrazovku teda. No, respektive, a teď je to úplně jedno, na co to hraju. Hraju to na celou obrazovku, ale samozřejmě 16:9 má po stranách mezery a ty mám využitý na kameru a tamhle na chat. Takže
hraju to na celou a vlastně ne. A tady kopnutí do hlavy, ale tady je to bezpečný kopnutí do hlavy. Nebezpečný přijde až potom a to mě vytrestá. Jo, a našel jsem si, ještě než jsem to přestal hrát, tak jsem si našel na internetu wiki nebo nějaký návod, dokonce jsem našel, jak jsem říkal, že to nikdo nenapíše. Tak on to někdo napsal. Popsal všechny ty bonusy. A popsal tam dokonce všechny, teď budu horem, všechny ty tajný teleporty. A samozřejmě já teďka už zase znám jenom ten můj jediný, který je někde daleko. Ostatní už zase nevím, kde jsou. Ježišmarja, jsem se zamyslel a jdu úplně jinam. Aha, to byla mále moje smrt a život. Jen co řeknu, byla to moje málem smrt, tak dostanu život. Takhle by to mělo fungovat. Sedmý level. No, takže mám skoro 10 000. Nemám střely, takže tady je to zavosený, takže to jsem mrtvej. Možná kdybych si tohle vzal, co mě to napadá, neber si to, ne. Stejně bych to nesebral, i kdybych to vymlátil tou hlavou. Tak, kde jsem skončil? Nějakou obrovskou myšlenku jsem teďka načal. No, už nevím. Normálně ty klávesy. Já tady málem promačkávám. To má ten rozjížděcí pohyb. Tak. Jo, o tom skóre, že mám 10 000, no. A rekord na první místo je kolem 40, nebo dokonce 48. Šílenost. Ale já to dám. Nikdo nebude porážet v mojí hře. No, i když jako jsem si taky říkal třeba u Gunforce a mi to nějak nevyšlo. Ale to jenom proto, že to Gunforce, když se hraje na body, tak ono to je potom hrozně nudný. I když teďka s novýma pravidlama by to bylo lehčí, ale se nechci to úplně takhle využívat. No a teď jsem udělal kravinu a bude mě to stát život. Zajeď. I tady budu čekat takovou dobu, než on zajede. Pokud mě teda nezabije, tak mě akorát ubere, zmizí tolik času, za který mám body. Ještě tam nepolezu. Už tam polezu. Tak co? A teď on vyjede jako minule. On nešel. Já myslel, že půjde. Ach jo, mám dojem, že takhle to dopadlo i minulém. Taky jsem myslel, že půjde, on nešel. Já nechtěl jít horem, já jsem chtěl jenom skočit. Tohle byl ale podvod, já jsem ho dobře zašlap. Já chci takhle vyskočit a dolů. Uf, já to přežil. Ale takhle jsem to chtěl a přežít. A divím se, že mi to vyšlo. Radši ho zašlápnu odsaď. Teď jdu rovně, kdybych neměl hlavu, tak jdu normálně takhle. A vůbec o dva životy bych nepřišel. 9. level teprv. Kolik mám životů? 1. No, tady mě může utěšovat to, že i kdybych měl střely, tak mi jsou skoro na nic. Tady proti těm housenkám. Jako... skoro na nic. Jako, oni jsou mi na nic úplně, ale... skoro na nic myslím tím... sobem, že když tam půjde něco jiného, tak proti tomu na nic nejsou. No, tady za to bych mohl ještě nějak vyloudit život, ne? No, 48. Tady bude něco, co neseberu. A možná to doženu. Dobrý. To bych mohl vymlátit. To bude šutr. Není. 57. Cítím život. On je sice ještě hodně daleko, ale už ho cítím. No a teďka už bych se měl jako starat o to, abych makal dopředu honem. A tady bude ten nakopávací ten, že jo? No jo. Naštěstí jsem na to vyzral. 15 litrů. To bych musel chvíli trénovat, to by byl úplně zázrak, kdybych kdybych si to poprvé zahrál a hned se dostal úplně nejdál, než jsem se kdy dostal, to je nesmysl. Tohle bych si ještě mohl vzít teda, takhle se trošku
já už můžu střílet, to je úplně takový nezvyk, že ani nevím. Já bych si to tady tak vyžíral. Ale on člověk tady opravdu na to nemá čas? Já si to, no a to, tam kde je toho nejvíc, to nevíš. Hele, já jsem to vyžíral všechno. Takhle by to mělo vypadat. To radši takhle obejdu, no a teď zase musím makat. Ale udělal jsem krok pozadu, za to by měl být nějaký bonus. O! Mňami? Už jsem dostal ten život, než jsem si to nevšiml. 16 litrů, ještě nejsem ani v půlce. Ne, já bych chtěl teda nějaký ten upgrade, abych měl aspoň ty naváděcí jahodu potřebu. To není. Tak tady už nebude. A je nejhorší skok na celý hře. Tak to bylo těsně o milimetr. Navádičky, potřebuji jahodu. Dejte mi jahodu. Tadle ta mrcha. Tady bude jahoda. Nic. O, to se mi to povedlo, tady se mi to vždycky nedařilo na to skočit. Teďka na poprvý. Možná úplně poprvý. Ale co kdybych tebe takhle sejmul, když půjdeš tamhle dozadu? To sejmu normálně, mě to jedno. A kdybych šel do těch spodních dveří, třeba by mě to hodilo někam jinam. To budu muset někdy vyzkoušet. Jenže já stejně nevím, kam mě to hodí teď. No vlastně ne, asi by mě to hodilo stejně. Uf, ještě jsem si vzpomněl na to, že jsem to tady vždycky míjel. Ta ryba nejde zabít, jo? Nejde. Takhle blbě skákat. Kdy je lepší skočit míň, protože se neodrazím. No tak tady to musím. Tak. Tak pojď, já vím, že půjdeš. A já tě sejmu. Jak to, že ho to nesejmu? Ježíši Maria, vystočilo střelit a ne brzdit. Ne, konec. Mě daj sem. Tak člověk, když hraje půl hodiny a nemůže si ani vystřelit, tak pak, když má ty střely, tak je nevyužije, protože nemá tu zkušenost s tím. Hlavně, že tam chodím pospátku. Au. Tak, no takže to bylo. Tadle ten zkušební stream, který skončí takhle. Ano, můžu se podepsat. No. Ani ne 20 litrů. Co to tamhle za cheaty? 9. level a 40 tisíc. Aspoň to mohli udělat nějak logicky. No takže já ukončím hru. Zapíšu si rekord. Abych to mohl takhle posunout, to nemusel. Abych to posunul zpátky, aby tam bylo vidět, kam jsem se dostal. Když tady je vidět, tady je sice vidět, že jsem se dostal. Tady to není, až když se podepíšu do 12. Tady je to vidět taky, ale lepší je tam dát třeba tohle. Aby bylo vidět, že jsem trapně spadnul do téhle díry a tady jsem skončil. Tak, kolik mám skóre? 18, 1, 3, 7. A já nemůžu nic napsat. No, to bych tohle musel taky psát sem, že jo? Tady to jenom vidím. Ohodnotil jsem tu hru určitě, jo, na 100%, ale pro jistotu ještě jednou, kdyby ne. Poznámka. Jenom zkouška. Blaha. Tak, rovnou to odešlu. No, blázen tam má. 48 litrů. Nebude to úplně lehký, ale dám to. Až to dohraju, tak to dám automaticky, že jo. Tak, co je? Vytváří se rekord. Nepodařil se vytvořit záznam. A sakra. No, tak to je pěkný, protože on se nevytvořil asi proto, že já streamuju. Za prvý streamuju, takže se to neuložilo, ono se to, protože používám grafickou kartu na kódování tohohle záznamu. Nebo já to zároveň ukládám na disk. Takže se ten encoding využívá na grafické kartě
pro to ukládání na disk. A když tady to mám taky navolený, aby se to použilo, tak se to logicky nepoužije. Takže je to všechno v kelu. No tak rekord to stejně nebyl. Já si to musím přenastavit, aby to teda nechtělo používat tu grafickou kartu. A pak to zkusím znova. A pak už to nebude vadit. Pak to bude v pohodě. Ale dneska už to dávat nebudu. Dneska jsem nějaký vyšťavený. Nebo že bych to ještě dal jednou. Ne, nemůžu to dát ještě jednou. To bych musel tohleto skrýt, protože tam by bylo vidět moje heslo. No, že bych to dal ještě jednou. Já to asi dám ještě jednou. Takže já potřebuju, teď jsem si to tady nepopsal, záznam v obrazovky 6, to bude asi ono. Tak. A teďka, co vy nevidíte, tak já si to tady jako předělám. Já si tady dám, Envents to nebude používat, normální, takže to bude trvat díl, ale vytvoří se to. Aspoň doufám, mělo by. Tak, potom tady zapnu záznam obrazovky 6. Se to trošku zblázní. Tak. Teďka spustím tuhle hru znova. Tak, mám trošku ořízlej obraz, protože ta hra je potom tam má ty černý okraje, jak už jsem říkal někdy v prvním streamu. Takže, abych tam neměl zbytečně černo a měl to víc roztáhlý na celou obrazovku. Takže ještě jeden pokus. Ten už by mohl být trošku lepší. Čekat, jakou hru jsem to hrál, kde jsem vždycky chcípnul na začátku. Nekonečná životů ne. To je pro lamy. Vůbec nechápu. No to bylo v Gunforce, ale na SNES nebo na NES nebo na co to bylo. Tam vždycky chcípám úplně na, v prvním levelu na jednom místě furt. Takže můžu. Zase chci střílet něčím jiným. Tak. No tam to bylo to takový rozehřátí, že jo, a teďka už to dám pořádně. Tak a teďka nenahraju určitě ani to, co jsem nahrál. Ale jak říkám, nevadí mě to, jako kdybych nahrál první místo. Mě to asi trošku mrzelo. No, tak ale člověk nemůže počítat se vším, no. Co kdybych se teďka snažil, já už jsem to zkoušel několikrát, běhat furt do toho exitu, kolik dostanu, no nic moc, to podle mě za to, když... Moment. Čas krát 10, jo, chcete říct, nebo to máš nějaký, já jsem to nikdy nestudoval. To mám taky body. Tady to radši bourat nebudu, nebo mi spadne na hlavu, to už taky znám. Tak je hoda, jak se mi to líbí. Sice nic tady netrefím. To potom budu muset pokořit ještě na mize. Tam vím, že jdou zabíjet právě takhle skrz zeď. Tady si teda ještě vemu tohle. Tak, 57, teda 10. Tak, tamhle vidím, že se sedí budík. Ten si vemu. Tohle tam asi nechám, ať se nezdržuju, no tak. Teď už tady nesmím umřít. To byla jenom náhoda. Já jsem zase skočil úplně blbě. On se má skočit nejdřív, jako milisekundu doprava a teprve potom nahoru. Já jsem to udělal obráceně. Protože mu se jako rozběhne, pak skočí dál. Tak, čtyřka. Do dvanáctky jsem se dostal, že jo, mám takový dojem. No. Tady ty podzemí, sice super hudba, super všechno, ale jak je to tak hrozně... Tady ty uličky, že jsou takhle splacatilý, že se tady praštím do hlavy, ne po mně, to není moc veselý. Naštěstí mi to vyšlo. Tak, no, to pavouka
zabíjet nemusím, jak už víme z minula, nedostanu za něj ani bod. To je teda jako špatný. Zase na druhou stranu, kdybych za něj dostal nějaký bod, tak za něj dostane body druhý hráč, takže na tom budem stejně. Akorát by mě to zdržovalo, takže je to vlastně dobře. Když to všechno odkryju, mohl bych to vykuchat, ale ten čas je zajímavý. Jo, teď bych mohl do ohně, to bych mohl někde vyzkoušet a akorát se zabít, že by to nefungovalo. A ono to určitě funguje. Ale něco jsem se chtěl říct a už zase nevím co. A já, stejně to byla nějaká blbost, takže je to jedno. A život. Tak se mi to líbí. 5 životů. Ježiš, tady to nakopávání. To je nějaký bug. 6. Mě zajímalo, jestli tenhle bug bude i v Amiga verzi. No pokud to úplně... Asi nebude, to je blbost. Jako blbost to úplně není, jo. Kdyby tam nějaký ten... Já jsem měl jít horem. Kdyby se tam... No dobrý, ještě mi to sebere. Ježiši Maria. Takový základní školácký chyby. Nejít horem. To je bonus, já vím, tak já tam jdu. Si vyžeru. Tak a vesele můžu smažit tímhle směrem. Teď už budu venku, klídeček, jenom vosy, já nemám zase střelivo. Korné naváděcí, že jo. Tamhle já vím, že bych to... A nic. Zase člověk pořád vymýšlí na ty blbosti, jak to jsem to minul, když jsem to prošel podvod. Člověk hraje proti hře, ještě hraje proti chybám. To byl pěkný výžer. 8, 9, 10, 11, 12. Tady už jsem měl mít dávno dva teleporty, ale zase kdybych šel do těch teleportů, tak jsem někde hrozně daleko, kde je to hodně těžký. Takže otázka je, jestli ty teleporty jsou vůbec dobrá věc. Já jsem věděl, že tam půjdou dva, ale myslel jsem si, že je zvládnu zašlápnout. Mohl jsem počkat, aby tam šel jenom jeden, snížil bych si riziko. No to všechno vím. Takhle když vykouknu, dobře počkám, on zaleze, půjde další. Zašlápnu jenom jednoho, takhle bych to přežil. No. Uf, já se bojím, že mi vždycky uklouzne noha. Totiž takový dojem, že mi vždycky uklouzávala. Hotovo. Tak, tady už to začne být horší. Tady ty nesmrtelný, já tam radši hned nelezu, počkám, až vás padne. Tak, vohej, no, tak teď už to nevyzkouším. Ale můžu sem zalíst. Tohle to asi povyžerat trošku. No, dobrý, nechám to tam. Radši budu spěchat. Tak, tady to vybourám, oni vědou, že jo, já si to nebudu stíhat brát, to už známe. Tak. Radši teďka už budu spěchat. No, když mám 50 sekund. Ježišmarja. Brzdí. To rozjíždí. Můj skok. Teď jsem to snad ještě nikdy neskazil. Potřeboval bych to střílení, tam jsem bez něj jako bez ruky, a sakra, mlácení do hlavy. Tak jako co proti tomuhle mám dělat? Já už vím co, teď mě napad speciální systém, jak to vyřešit. To nečekali. Tak já když mám hodně životu, tak je ztratím na nějakých blbých chybách. Co to? Jsem skočil někam do země. Nechte mě, vám říkám. Neskoušejte tady na mě nic. Což je zabiju tady dole, to určitě dělají oni, že to nakopává. Teďka já bych se takhle rozeběhl a jenom bych malinko skočil. To nepomohlo. Tak já nevím, co tady mám dělat.
to je za level? 9. Se podívám na jeho záznam. Jak on to tady vyřešil, tohle nakopávání do hlavy. Jsem si říkal, že se tam trefím, já jsem se netrefil. Tak, teď jsem to udělal podle mýho návodu, nejdřív doprava, pak nahoru. Takhle. Bože, já už neumím přeskočit ani nic. No a co tady teď mám dělat? Já ho nechám žít. Tady takhle vyskočím a pak půjdu teda. Dobře, v obráceně to udělám. Nejdřív nahoru a pak. Ale jde to? Dobře, takže neskákat, to prostě nahoru a pak tam. A ono se to bagne v můj prospěch. No, to jsem zjistil teď, když už mi zbývá jeden život. Ne, neskákej. Nějaký kazy tady problikávají. To mi vůbec nelíbí. To je nějaký podezřelý. Já tam nejdu radši. A tam taky nejdu, já jdu horem. Došlápnu ho? Dává to body, dává. 60 času, to jsem mohl ještě tam něco zkoušet. No, tady mě to nenakopne, kde je to naprosto bezpečný. Tak, skoro 20 litrů, za chvíli, možná se toho nedožiju, jak se znám. Za chvíli 20, ale málo diamantů na další život. Tady bude ta osa blbá, a tady bude druhá, ne? Taková ta přízemní, no, to je ona. To mě myslím sejme, když ji nepřeskočím. Přitom vypadá, že je jako trošku vysoko. Ježíš, skok. No tak to jsem mrtvej. Bohem, já se loučím. No, že to říkám. Tady bych potřeboval tu kapku vody. Tohle je můj nejhorší nepřítel. Že jak si s tím poradit? Prostě to odhadnout, no. Tady mi nic zadek neutře, jako v dnešních hrách. Poslední život. Tak. Nechte mě všichni, mě nechte pejt. Voholil mi hlavu, vosák jeden. Ale dobrý. A teďka se mi nějak daří skákat tady z té štěrbiny nahoru. A já ho radši zadupnu. A je, to je zase tohleto s těma myšma. Jak to? Když jsem ho zabil. No já těch 20 neudělal, když to říkám. Já se z toho zblázním. Ani ne polovina toho, co má on. Takže teďka by se to mělo podařit. Já si to zase naladím sem, aby bylo vidět, kam jsem to dotáhl. No takhle trapně. Podíváme se na opakovaný záznam. Skáču, dopadám, šlapu mu na zadek a jsem mrtvej. Jasný důkaz. No, jako já jsem asi dopadl moc za ním, pak jsem udělal milý krok a tím jsem se ho dotknul a bylo po mně. Myslel jsem, že mi to vyjde. Myslel jsem špatně, takže znova. Ohodnotím to na 100. Já jsem to vlastně nemohl ohodnotit. Když tam nemám rekord, tak to nemůžu ohodnotit. Takže teďka to hodnotím na 100. Kolik mám těch bodů? 19, 8, 3, 5. Jenom pokus. Tady se nejde měnit kurzor, protože to mění obrázky. Tak a teďka by se to mělo teda podařit. Tak uvidíme. Jo, už se to daří. Tak moje dedukce byla správná. Teď se enkodují 3 videa. Jedno video tady, druhý video, co se vysílá a třetí, co se nahrává. A ty počítače jsou dneska schopný. A pak si může člověk otevřít nějakou webovou stránku a čeká půl hodiny, než se mu něco zobrazí. Tak teď se bude sekat stream. Mám takový dojem.
Vypadá, že ne. Odesílá se rekord. K tomu ještě streamuju. Přitom streamuju už na hranici. Tak to bude trvat asi trošku díl, než se to odešle. Asi to odesílání z toho OBSka, ten stream má vyšší prioritu. A nebo se to začne sekat, ale tady zatím nevidím, že by se něco dělo. Ztracené snímky nula. To je dobrý, jo. No a já bych tady zase nečekal hodinu, než se to odešle takhle teďka, když už je to pomalý. To tady asi hodinu čekat budu. To nechci. No tak. Já to můžu ukončit. Ten stream. A pak to bude rychlý. Ale uvidím, no. Můj max rekord je nula. Tady nejsem. A teď tady budu sice druhej, ale i tak za to dostanu body. Nějaká odměna. No, jak dlouho jsem to hrál? 38 minut, hrál jsem to dvakrát, takže ta jedna hra mohla trvat takových 20 minut, to bych ani neřekl. Jedna nemohla trvat 20 minut. To už jsem tam měl něco nahranýho, taky jsem to měl 7x spuštěný, něco jsem na tom testoval. Jak dlouho streamu? 30, no tak 15 minut jsem to hrál, přibližně ani ne. A 15 minut... To bude velký rekord. Ten bude mít takovejch, řekněme, 120 MB maximum za půl hodiny, myslím. Takže děleno dvěma, 60 MB. No tak to se nedočkám. Protože teďka já streamuju rychlostí něco přes 4 megabity za sekundu. Ale už to odeslalo. Ani jsem to nestihl dořešit. No, už jsem tady. To je slabota. Ale já se k tomu dopracuju. Jen se nebojte. No, tak to by bylo pro dnešek všechno. A doufám, že to dám. Jakmile se dostanu za ten kritický bod, to znamená tam, kam jsem se dostal úplně nejdál, tak jakmile se za to začnu dostávat, tak už první místo je jasný. No příště se zaměřím na něco dalšího. Taky. Tohleto. Já jsem tam sice na prvním, ale chci to dohrát. Jako kdysi. Moc zábavná hra. No nic, takže zase příště. Čau. Mňau.